hrabě Monte Cristo. Před tímto jménem se otevírají dveře nejznešenějších salonů v Marseille. Hrabě Monte Cristo. Toto jméno proniklo i do nejvyšších vládních kruhů v Paříži. Hrabě Monte Cristo. Toto jméno znamená obrovské bohatství. Hrabě Monte Cristo. Toto jméno vhání ruměnec do tváří dívek a zatajuje dech krásných žen. Toto jméno je tajemstvím, jímž nelze proniknout. Zde, na nákladní plachetnici Faraon, začíná příběh muže, který se jednoho dne stane hrabětem Monte Cristo. Mercedes! Je 28. únor roku 1815. Mercedes! Ano, Fernando. Zbytečně tu čekáš. Pojď, odvedu tě. Ne, děkuji, bratránku. Ale dnes připluje Faraon. Slíbila jsem Edmondovi, že tu na něj budu čekat. Řekl jsem, že čekáš zbytečně. Zlá zpráva? Ano. Loď Faraon ztroskotala. To není možné. Nevěřím ti. Uklidni se, Mercedes, je to tak. Smíř se s tím. Dante se vrátí. Budu tu čekat. V Marseille je večer nebezpečná. Pojď, sestřenko. Vidíš, žádná loď na obzoru. Ostatně byl bych rád, kdyby jsi začala zvykat. Na co? Na to, že budeš mojí ženou a ne Dantesovou. Zbláznil ses, Fernando? Rozhodl jsem se. Ty jsi se rozhodl? Když jsem šel na vojnu, neměl jsem nic. Jen pár děravých bot v ubohé torně. Uplynulo jen 18 měsíců a na dovolenou do Marseille se vrátil podporučník. Tehdy, když mě odvedli, jsem si umínil, že se stanu důstojníkem. Takhle se kdysi rozhodl Napoleon. Jsi důstojník Ludvíka 18. Jemu zpřísahal. Proč se dovoláváš Napoleona? Mám cti žádost, jako měl on. Chceš-li nahoru, nesmíš se ohlížet na ty, co zůstávají za tebou. To také řekl Napoleon. Nevím, jestli to řekl, ale rozhodně to tak dělal. Jenom to mě imponuje, ne jeho vyhnanství, to je milostejné. Jsem voják Ludvíka 18. A to zajišťuje mě i tobě. Skvělou budoucnost. Pojď. Edmond se vrátí. Každopádně. Ne dnes. Pojď. Proč měníš cestovní plán, Edmonde? Proč jsme zakotvili zrovna tady? Už jsme se dost opozdili. Ztrácíme jen 630 hodin, Kaderusi. Musím tu něco zařídit. Je to odkaz kapitána. Převezmi velení. Za chvíli se vrátí. Fernande, věděla jsem, že se vrátí. Děkuji vám za dobrou zprávu, pane Morelli. No vy přece nemůžete chybět tu přivítání, Mercedes. Pojď, Fernande. Jsem tam zbytečný. Tvůj Edmond je v přístavu. Já mohu jít. Jestli tam nebudeš, všichni si pomyslí, že žárlíš. Ano, žárlím. A ostatně, nemám čas. Promiňte. Poroučím se, pane. Co se s ním děje? Slyšel jste, pane Morelli? Nemá čas. A pan Dantes? Už je v přístavu. Starý pán se nemůže svého syna dočkat. Ano, cesta byla dobrá, pane Morelli, jen... Jen smrt kapitána Leclerca, ta mě velmi postihla. A co náklad? V pořádku, tady jsou nákladní listy. Pane Dantesi, v přístavu vás čeká otec s nějakou slečnou. Pane Morelli... Jen běžte, Edmonde, pro mě to není žádné překvapení. Teď sám jsem je přivezl, aby vás přivítali. Díky, pane, díky. Pozor na ty bedny!
Opatrně s nimi! Tady je palubní deník, pane Morelli. Ano, Kaderusi, až budu mít čas, tak se do něj podívám. Snad byste měl hned, pane. Co si to dovolujete, člověče? Majitel lodě by měl vědět, kudy plula jeho loď. Stalo se něco? Tohle vás jistě bude zajímat. Ukažte. Cože? Předevčírem vaše loď odbočila. Ano, ano, to je v zápise. A na 2 hodiny zakotvila poblíže... Kde? Poblíže jistého ostrova. Máte na mysli... Přesně týž ostrov, který máte na mysli vy, pane Morelli. A proč? Kdo to přikázal? Dantes? Proč mlčíte? Chci vědět, kdo vydal rozkaz. Rozkaz vydal kapitán Leclerc. Tomu nerozumím. Dantes říká, že kapitán ho před svou smrtí pověřil, aby na ostrově převzal nějakou zásilku. Víc nevím, pane. Pak to byl prostě příkaz kapitána a Dantes jej pouze splnil a víc se o tom nechci bavit, Kaderusi. Myslím, že se o téhle věci ještě hodně pobavíme, pane Morelli. Co je? No tak rychle, Kaderusi. Víš přece, že za chviličku odjíždím. Ještě máš čas, Fernande. Dostavník má 30 minut zpoždění. Víš, kam jsem pozvaný? Na zásnuby. Ještě na lodi mě Dantes řekl, že jeho svatba s Mercedes je hotová věc. Už když jsme byli děti, hovořilo se v rodině o tom, že jednou se stanu manželem své sestřenky. A pak potkala jeho. Máme oba podobný osud, příteli. Až se stane kapitánem Dantes, i tebe vyhodí za sedla. Proč by měl na své lodi mít někoho, kdo si může myslet, že kapitánský klobouk patří jemu? Udělej něco. Já? Uděláme to spolu. Sedni a piš. Panu, ne? Ne, pero vezmi do levé ruky. Panu? Panu královskému prokurátorovi. Piš! Přítel trůnu a náboženství vám oznamuje, že Edmond Dantes, zástupce velitele na lodi faraon... Ještě mi nalej. Dál. Předevčírem dal zakotvit... Fuj. Udání. Je to pravda? Je. U ostrova Elby, kde se sešel s Napoleonem, který mu odezdal dopis. Máš? A podpis? Pravda nepotřebuje podpis, pravda je svatá. Kaderusi! Dantes, co teď? Schovám se za zástěnu, něco mu namluv. Ten dopis, dej sem. Nepustíte nás dovnitř? Je jich víc. Otevři, ale beři to rychle, můj dostavní. Musel jsem se trochu upravit. Jsem právě na odchodu. Prosím, vstupte, veliteli. Jsme přece přátelé, tak jaký pak velitel? Dovolíte, abych vstoupila i já? Slečna, vítám vás co nejsrdečněji. Pane Kaderusi, hledáme taky podporučíka Fernanda Mondega. Někde se nám ztratil, nevíte o něm? U dostavníku nebyl. Ten nečekal na dostavník, odjel vojenským vozem. Prý neodkladné povinnosti. Co dělat, musíme se obejít bez něho. Chci vás o něco požádat. Hledáme svědka. Svědka? Čeho? Svatebního svědka. Aha, a tím mám být já? Udělal byste nám radost. Platí? Platí. Co je s vámi, příteli? Nic, překvapili jste mě. Tak počítáme s vámi. Proč vzdycháš? Podal jsem mu ruku. No a co? Ten dopis. Vrať mi ho, roztrhej ho. Blázníš? Teď jsem mu podal ruku. Pravou! A dopis si psal levou. Co pak se nestává, že pravá ruka neví, co dělá levá? Nazývá tě přítelem a nenávidí tě. Zařídí to tak, aby on byl nejmladším kapitánem v Marseille, aby byl slavný. Co pak si myslíš, že pokud tu bude on, dostaneš ty kapitánský klobouk? Budeš věčně druhý.
jestli tě vůbec nevyšle od loďstva. S tímhle dopisem máš všechno jisté. Pan Dantes? Ano, co si přejete, pane? Se mnou Artie. Nic vám to neříká. Ne, pane Noartiere. Zřejmě jste otec pana Dantes. To ano, ano. Stalo se něco? Ne, vůbec nic. Váš syn je doma? Není. Mám mu něco vyřídit? To bude zbytečné, pokud tu najdete pro mne dopis. Edmond tu žádný dopis nenechal. No. Nebudu rušit, zřejmě se připravujete na nějakou oslavu. Svatba? Ne, zatím zásnuby. No. Vyříďte prosím vašemu synovi, že mu blahopřeji. A že se tu ještě zastavím. Asi má dopis u sebe. Promiňte, pan Mortier? Ne, jmenuji se Noartier. Dveře za záhadným panem Noartierem se zavřely. Ale o chvíli později se otevřeli u kabinetu Paláce spravedlnosti. Jsem vám ohlášen, pane. Ano. Jenom jméno... Co záleží na jméně? V tomto případě rozhodující mé poslání. Tady je moje pověření, pane de Villefort. Úředník kabinetu ministra vnitra? Ano. Co vás k nám přivedlo? Popis. Popis jisté osoby. 52 let, ryšavé licousy, černý kabát upnutý v pase. Široký klobouk, rovněž černý. Neznáte náhodou toho muže, pane de Villefort? Neznám, ne. Měl bych ho snad znát? Kdo ví? Jak se jmenuje? Každý den jinak. Sledujete ho? Už z Paříže. Je určitě zde. V Marseille. A kdo je ten člověk? Bonapartův agent. Mimochodem, velmi schopný agent. Tady v Marseille je filiálka centra bonapartistické organizace. A ten člověk by nás mohl přivést do jejího jádra. Šéf ministrova kabinetu s vámi počítá, pane. I když? I když váš otec byl Napoleonovým důstojníkem. Nestýkáme se jen velmi zřídka. Víme. Moje snoubenka je dcerou markíze de Saint-Méran, který musel před Napoleonem emigrovat, je plně oddán králi. To taky víme. A nejvyšší místa vaše zasnoubení schvalují. A přiznávám, že v době Bonapartovy vlády jsem se mu podřídil. To mnozí. Budeme jistě dobře spolupracovat. Klíčem ke všemu je ten muž. Otče! Co je? Proč si mě tak prohlíží? Černý plášť, černý klobouk. Už máš můj popis, synu. Zakázal jsem vám chodit sem. A co jsem měl dělat? Vím, že mě sledují, a tak jsem si řekl, nejlepší útočiště je zde. Paláci spravedlnosti. U mého syna. U zástupce prokurátora. Přesně tak. U zástupce prokurátora Noartiera. De Villefora. Jak je libo. Já nosím první polovinu našeho jména, ty druhou. Pan de Villefort dnes zachrání pana Noartiera. A zítra vrátili se k moci císař. Generál Noartier prospěje panu de Villefortovi. Je to tak? Děti mají přece vždycky pomáhat svým rodičům. Znamenitě. Mám z tebe radost. Dovolíte, pane náměstku. Co se děje? Je tu policie. Co teď? Jen je klidně pust dál. Vstupte, pánové. Co si přejete? Sledujeme podezřelé individuum, pane náměstku. Jak? Podezřelé? Zdálo se nám, že ten muž se ukryl zde. Nezdá se vám to podivné, pánové?
Zločinec se ukryje v Paláci spravedlnosti? U zástupce královského prokurátora? Ano, je to podivné, ale máme rozkaz. Každého, kdo má černý kabát, černý klobouk... Ano, já mám také černý kabát. A černý klobouk, pánové. Jsem otec pana náměstka. Má to snad znamenat, že podezřelým jsem já? Zajisté ne, pane. De Villefort je moje jméno. Jako jméno mého syna. Ostatně ten popis je velmi povrchní. Kabát i klobouk se přece mohou vyměnit. A ty, můj chlapče, si pospěš, nesmíš zmeškat ples v paláci tvé snoubenky. Pokud vím, ten ples zahájí sám policejní prefekt. Dovolíte, pánové, nechci svého syna zdržovat. Zajisté, pane. Prosím, Palác spravedlnosti čeká na vaši prohlídku. A mě omluvte, spěchám. Najdete-li něco neprodleně, mi podejte zprávu. Víte, kde mě hledat? Pane náměstku, co se stalo? Kdo jste? Přítel trůnu. Musím vám předat tento dopis. Je to neodkladné. No, právě teď, kdy je ples v nejlepším? Omlouvám se. O co jde, pane? Vše je v dopise. Poroučím se, pane náměstku. Přítel trůnu a náboženství vám oznamuje, že Edmond Dantes, zástupce velitele lodi Faraon, dal předevčírem zakotvit u ostrova Elby, kde se sešel s Napoleonem Bonapartem, který mu odevzdal dopis. Při zatčení najdete dopis u něho. Pošlete mi sem velitele policejní hlídky. Zatýkám vás ve jménu krále. Pane Barbaruzzi. Lituji, pane Dantesi, jsem ve službě. Oslovujte mě, prosím, pane vrchní strážmistře. To není žert? Bohužel. A co se stalo? To se dozvíte při výslechu. Nějaký omyl. Doufejme. Ale teď, pánové, musíme jít. Co si provedl, Edmonde? Nic, věř mi, tatínku, vůbec nic. Všechno se jistě hned vysvětlí. Neříkej o tom, Mercedes. Kaderusi, zabav je na chvíli, než se vrátí. Spolehni se. Edmonde! Jistě bude co nejdřív zpátky, pane Dantesi. Konat svou povinnost, Renato. To je mi sympatické, Gérard. Jen jděte, já už svět se řídit světlím. Co je to povinnost královského úředníka? Jde překazit rejdy bonapartistů a to je vznešený a krásný úkol. No jděte, jděte, já vás u společnosti omluvím. Ale zrovna dnes. Je to můj den. Naše zasnoubení. Je mi to velice líto, Renato. Pokusím se to rychle vyřídit. A buďte neúprosný, Gérard. Renato, přeji si, abys to Gérardovi řekla i ty. No? Gérardem, buďte neúprosný. To jsem chtěl slyšet. A teď se rozlučte, jdu vás, Gérarde, omluvit. Gérarde? Ano, Renato? Buďte milosrdný. Toto je den našeho zasnoubení. Nechci, aby kdokoliv byl dneska smutný. Stane se, Renato. Pane náměstku. Ano, vím, oč jde. Nechte nás o samotě, kdyby bylo třeba, zavolám vás. Pane, nevím, co to má znamenat. Jste v úřadovně náměstka prokurátora, to snad víte. Ano, to vím, ale nerozumím tomu. Já přesně také ne, proto si chci s vámi pohovořit. Pohovořit? Ano,
Berte to jako rozhovor a nikoli jako výslech, pane Dantesi, ačkoliv zkrátka bude nutné zeptat se vás na několik věcí. Je někdo, kdo vám chce uškodit? Nevím o nikom. A snad přece. Přečtěte si tenhle dopis. Přítel trůnu a náboženství vám oznamuje, že Edmond Dantes... Pokračujte. Ale to písmo... Je vám podezřelé? Ne, rukopis je zcela zjevně změněný. To si taky myslím. To podstatné je ale na konci toho udání. Při zatčení najdete dopis u něho. Ano. Ano, o tom jde. Pane náměstku, byl jsem na Elbě a odnesl jsem dopis. Byla to jen objednávka vína, nic víc. Víte to jistě? Ano, dopis není zapečetěný, tady je. Máte pravdu. Ten dopis ale jenom vypadá nevinně. Co když je to šifrovaná depeše, myslím dokonce? Aha, že ji rozumím. Komu jste měl ten dopis předat? Měl si jej vyzvednout jistý pan Noirtier. Znáte toho člověka? Ne, nemám nejmenší tušení, kdo to je. Výborně. Výborně, to dokazuje vaši nevinu, Dantesi. O tomhle dopisu tedy víme jen my dva. Ano? A o tom člověku? Tak. Ano. Ano. Hoďte ten dopis do krbu. Tak. Není a nebyl žádný dopis. Jasné? Ano. Nebyl a není žádný pan Noirtier. Nebyl a není. Přísahám. A teď mi musíte důvěřovat, jako já důvěřuji vám. Okamžik napíši vám propustku. Nařizuji, aby Edmond Dantes byl uvězněn v pevnosti IF. Nařizuji, aby jeho přítomnost byla zcela utajena. Nařizuji nejpřísnější dozor. Gérard de Villefort, náměstek prokurátora v Marse. Zástupce prokurátora spěchá informovat královský dvůr. A zatím o Edmonda Dantese, teď už s pouty na rukou, pečuje silná ozbrojená stráž. Cíl cesty, pevnost na ostrově If. Zpráva, že Napoleon připravuje návrat k moci, vzrušila i samotného krále. Ludvík 18. si zapamatoval svého oddaného služebníka, i když dějiny se teď obrátily proti němu. Pane de Villefort. Říkejte mi Noirtier. Pane náměstku, dovolíte. Co se děje? Nesou ten obraz. Jaký? Císařův. Prosím, císař? Už vládne 93 dnů a vy jste si teprve teď vzpomněli s obrazem. To zařizuje správa státních budov. No prosím, pánové, správa státních budov je vždycky o jeden režim pozadu. Mám teď jednání. Uděláte to potom. Prosím, pokračujte, pane Morelli. Jde o Edmonda Dantese. Toto je jeho snoubenka. Velice mě těší, slečno. Mercedes Hererová. Podle jména jste... Katalánka. Toto je její bratranec Fernand Mondego. My už jsme se někde viděli, ne? Ne, to je vyloučené, pane náměstku. Promiňte, zmýlil jsem se. A toto je bez pochyby otec Edmonda Dantese. Pane náměstku. Synova záležitost už nesnese odklad. Váš syn, pane Dantesi, byl, pokud si vzpomínám, obviněn... Z bonapartismu. Ano. Pak tedy královský soud jej musel odsoudit. Ale my se teď odvoláváme k císařskému soudu. A císařský soud bude plně stát na vaší straně, ujišťuji vás. Plnil jsem tehdy jen svou povinnost. Byl jsem náměstkem královského prokurátora, ale nikdy jsem nevolal, ať žije král. Nebude-li Dantes propuštěn, celý císařský kroužek v Marseille se obrátí přímo na císaře. Já vím o vašem vlivu, pane Morelli, ale snad na tuhle záležitost stačím sám. Jenom nevím, kde právě Edmond Dantes je.
jestli Edmonda nepropustí. Ručím vám za to, slečno, i vám, pánové, že brzy bude na svobodě. Chápu to jako svoji záležitost. Děkujeme. Ne, ne, prosím, neděkujte mi. Konám jen svou povinnost, ostatně jako vždy. Pane tajemníku, napište propouštěcí rozkaz. Tady je zápis z jednání, pane náměstku, a tady příkaz k propuštění Edmonda Dantese, jak jste si přál. Ano, děkuji. Poslyšte. Prosím. Máte nějaké zprávy o té bitvě? O které, pane náměstku? Kde právě teď císař bojuje? U Waterloo! Dosud žádné. Čekáme posla až zítra. Mám váš příkaz odeslat? Ne, ne, ne. Dnes ne. Počkám do zítřka. Jak pak jsme si dneska pochutnali? Přestaň mě otravovat, víš dobře, že to nebylo k jídlu. Tady seš ve vězení, chlapečku, a ne v marsejských hospodách. U tři žab, znáš to tam? Tam se báječně vaří. Takovou cibulovou polívku si nejed ani u maminky. Mizero! Jen si klidně nadávej, je ti to houby platný. Počkej, počkej. Dostaneš 100 stříbrňáků. Jo? A kde pak je máš? Dostaneš je, když mi obstaráš papír a pero. To by šlo. A dál? Odneseš dopis. Jen pár řádek. Zajdeš do katalánské čtvrti v Marsi a odevzdáš ho dívce. Jmenuje se Mercedes. Aha. Řeknu ti přesně, jak se tam dostaneš. A ty peníze? Dostaneš je od ní, až jí odevzdáš ten dopis. Tak to by nešlo. Peníze hned. Teď. Dostaneš je. Říkám, peníze na dlaň, nebo nic? Nemám! Poručík Fernand Mondego. Přicházím blahopřát, pane prokurátore. Vás přece od někud znám. Byl jsem u vás, když žádali propuštění Edmonda Dantes. Jsem bratranec. Slečný Mercedes. Ano. Musel jsem vás vidět ještě někdy dříve. Jednoho večera v únoru 1815. Slavil jste zasnoubení. A kdo si mi přinesl dopis? Je lepší, když se na některá setkání zapomene. I když to bylo prospěšné setkání. Komu? Komu prospěšné? Zástupce prokurátora odhalil spiknutí proti králi. Po svém návratu na trůn král jmenuje zástupce prokurátorem. Rozumím. Co může udělat královský prokurátor pro poručíka královské armády? Chtěl bych se oženit. S dívkou, která je zasnoubena s jiným a která svého snoubence miluje, je to tak? Mercedes si mě nevezme, dokud bude věřit, že Edmond Dantes žije. Zbláznil jste se? Přece nedám Dantese popravit. To sám o své vůli nemohu udělat a nový soudní proces ne. Chápu. Nový soudní proces by každému velmi uškodil. Tak co tedy? Stačilo by, kdyby se rozšířilo, že Edmond Dantes nežije. Za mě si to rozšiřujte. Já? K čemu by to bylo? Stačí úmrtní list bez mrtvého. Tak ale ano. Ubohý Dantes právě zemřel. Děkuji. Jsme zcela vyrovnáni. Pane prokurátore.
to je cela 27, pane inspektore. Jak se jmenuje vězeň? Jeho papíry prošly už tolika rukama, že prosím, jeho jméno je nečitelné. Jako by někdo to jméno vymazával. Jo, o tom nic nevím, pane inspektore. Jak je tu dlouho? 17 měsíců. Pořád v samovazbě? Ano. Ano. Je to milosrdnější. Prosím vás. Doživotní vězeň. Do 2 let přijde o rozum. Blázni netrpí. Stěžuje si na něco? Znáte to, pane, strava je špatná, je nevinné. Zač ho odsoudili? To nevím, pane. On neměl soud? Ne, pane. Tak proč je tady? Pokud vím, je to příkaz pana de Villefora. Nového královského prokurátora. Ano. Dal vězně zatknout předtím, než se Bonaparte vrátil do Francie. Takže je asi nejlepší nechat tu věc v klidu, že? Taky si myslím, pane inspektore. Chcete vstoupit? Jdeme dál. Dantes ťuká na kamennou stěnu své cely. Slyšíte mě? Hej! Hledá jinde. Odpovězte! Asi je ta cela prázdná. Teď, co jsi zaslechl? Ne. Ne. Přece ne. Nový pokus, nové hledání. Odkud to je? Tady. Ne. Odpovězte! A teď zcela zřetelná odpověď. Už vás slyším! Kdo jste? Vězeň číslo 34. Já jsem číslo 27. Budu ťukat. Řekněte mi, kdy mě nejlíp uslyšíte. Ty. Budeme oba pracovat přesně v tomhle místě. Jaký máte nástroj? Zlomenou lžíci. A vy? Kousek železa. Když budeme celou noc pracovat, vysadíme tenhle kámen už zítra v noci. Teď říci svoje jméno. Celá léta jsem se těšil, až je budu moci vyslovit. Říci někomu, kdo je chce slyšet. Já se jmenuji Edmond Dantes. Ano, taky mám takový zvláštní pocit, jako by mi to jméno nepatřilo. Já jsem, chci říci, býval jsem Abefária. Abefária? To jméno zní velice hezky. Kdysi mu provolávali slávu. Kdo? Italští revolucionáři. Jak dlouho jste tu? Nevím. Snad 2 roky nemám pojem o čase. Vedu si kalendář, je 30. červenec 1816. Pak jsem tu. No ano, 17 měsíců. A vy? 10 let. Byl jste odsouzen? Ano, na doživotí. Za to, že jsem bojoval za svobodu. Proti tyranii. Samozřejmě, že jsem byl odsouzen. Já ne! To snad není možné.
Jsi v pevnosti If? Tohle je žalář pro ty, kdo byli odsouzeni z politických důvodů. Říkám vám, Abe, že jsem nebyl odsouzen. Nevím vůbec, proč jsem tady. Někdo tě odstranil ze své cesty. Ale kdo? Pořád o tom přemýšlím, ale nevím nic. Budeme přemýšlet spolu. Máme dost času. Uvidíš, jednoho dne to uhodneme. Otče! Co je vám? Jste nemocný? Občas se cítím velmi zle, pak bolest přejde. Ale po záchvatu je mi, jak kdybych zestárl o celé roky. Můžete pracovat dál? Ještě chviličku. Budu pracovat za vás. Ne. Odpočiň si, synu. Musíš šetřit silami. Já jsem se to naučil. Vím přesně, kdy musím odpočívat. Z této mé celé je možné uniknout. Jak dlouho už kopete? 3 roky. Zkoušel jsem všechno možné, ale nic nevyšlo. Myslel jsem, že se mi podaří podplatit ředitele věznice, ale vysmál se mi. Nevěřil, že jsem bohatý. Vy, otče? Ano, pod těmi hadry je nejbohatší člověk na světě. Ty mi nevěříš? Věřím, otče, věřím. Ale nezbývá nám nic než moje zlomená lyžíce a vaše železo. A víra, že kopeme správným směrem. To není víra, Edmunde, to je jistota. Musíme se prokopat pod terasu nad skalisky. Jednou, když mě vedli po výslechu zpátky do celý, všiml jsem si přesně, kde jsou ta skaliska. Bude to trvat léta, ale jednoho dne, otče, jednoho dne spolu znovu spatříme moře. Počkej. Jsem dnes velmi unavený, Edmunde. Přemýšlel jsem ještě o jedné možnosti úniku. Bez kopání chodby? Ano. To není možné. Uprchnout jinak z téhle pevnosti. Je to možné. Jeden z nás dvou může uprchnout. Když zemře vězeň, zašijí mrtvolu do pytle a hodí ji do moře. Pytel klesne ke dnu. Proč? No, jak by se s navlečeným a dobře zašitým pytlem mohlo plavat? Bude nutné pytel rozříznout. Ale čím? Samozřejmě nožem. Podívej. Ne. S tímhle by se to mohlo dokázat. Ten, kdo z nás dvou přežije, může prchnout. Já jsem stařec, ale ty musíš jen trpělivě čekat. Na vaši smrt? Může to trvat léta, než vezmi ten nůž do ruky. Pracoval jsem na něm dlouho. Řadu let jsem obrušoval kousek železa o kameny v podlaze celý. Zkus jeho ostří. No, ten nůž dokáže i zabít. Ano, jistě. Je to dobrý nůž. Ponech si ho. Myslíte, že bych vás... Je to váš muž, otče. Ne, díváš se mi zpříma do očí. Pojď, budeme pokračovat v práci. Na Fáriově kalendáři ve věznické cele číslo 34 v pevnosti na ostrově If jsou poznamenány další dny, další měsíce, další roky. Otče, vystřídám vás. Otče, odpovězte! Dantes se poslepu protahuje úzkou štěrbinou chodby. Rozdírá si ruce o špičaté kameny. Otče! Nahmatává bezvládné nohy nemohoucího Fáriova těla. Opatrně, s velkým úsilím vtahuje Fáriu zpět do jeho cely. Edmunde...
Žijete, ach, otče. Umřel jsem. Ano. Nemohu se pohnout. Necítím nohy ani ruce. V hlavě mi hučí. Další záchvat? Ano. Co mám udělat? Teď už nic. Čekat. Zavolám dozorce. Ne, to nesmíš. Poslouchej mě, dokud mám ještě sílu mluvit. Brzy přijde další mdloba a potom smrt. Otče. Znám tuhle zákeřnou nemoc, Edmonde. Všechno, co jsem mohl, jsem ti odkázal. Své myšlenky, své dílo. Nemám nikoho na světě, jen tebe. Pamatuji si všechno, co jste mi kdy řekl. Jenom jedno ještě nevíš. Když jsme se seznámili, řekl jsem ti, že jsem nejbohatším člověkem na světě. Své bohatství teď odkazují tobě. Jenom ty teď poznáš mé tajemství. Jsem už jediným dědicem pokladu Cezara Spady. Víc než 200 let je tam, pod vodou, u Ortobella, na ostrově Monte Cristo. Tamhle na tom kameni, jdi blíž k protější zdi a teď se dívej. Ty zdánlivě náhodné body a čáry. Tady? Ano, to je plánek ostrova. Ta jamka v kameni, ta znamená jeskyni a v ní poklad. Tam, kde je Spadův znak. Dobře si pamatuj, co jsi viděl. Teď jsi ty jediným dědicem. Bůh rozhodl, že budeš soucen. Že potrestáš viníky. Přísahej. Je to mé přání. Přísahám. Nůž. Tam. Pod kamen. Vezmi. A slib mi. Vyměníš si se mnou místo, až zemřu. Edmond ještě chvíli setrval u lůžka zemřelého. Pak velmi pozorně a soustředěně odstraňoval každou stopu po jejich společné práci. Otec Fária je už svobodný. Jemu, Edmondovi, osud určil los bojovat o návrat do života. Teď stojí zamyšleně, s Fáriovým nožem v ruce a s jeho odkazem v srdci. Ještě jeden pohled na mrtvého přítele, který se mu stal druhým otcem, a mizí v tajném otvoru, který si oba vytvořili, aby je spojoval v jejich touze po svobodě. Má čas do příští noci srovnat si myšlenky a podrobně probrat plán útěku. I ten je dílem jeho nejdražšího přítele. Včas se vrátit do Fáriovy cely. Uvolnit z té bytle. Odnést Abbého tělo na své lůžko. Zamaskovat otvor mezi celami a zevnitř po paměti provléct provaz a zavázat jej nad hlavou. A pak se chovat jako dokonale mrtvý člověk. Ve své cele si nacvičuje jednotlivé fáze útěku. Chová se tak, jak se bude chovat za několik hodin. Opravuje každý nedokonalý pohyb a pečlivě naslouchá hlukům na chodbách pevnosti. Ano, strážci už našli Fáriovo mrtvé tělo. Pohřbívá se vždycky v noci. Co jiného by mělo znamenat noční vyzvánění umíráčku? Kolik jsem jich už slyšel? Nevím. Dnes budou zvonit vám, otče, ale vaše tělo bude odpočívat na mém lůžku. Tak jste si to přál. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého, Otče náš, jen si na nebesí. Pane faráři, je chladno. Můžeme ho tam už hodit. Dneska pohřbíváme ještě dva.
Amen. Co plave? Jaký pak něco? Je to chlap? Honem pryč. Kormidlo vlevo. Blázníš, ty se chceš vracet? Kormidlo vlevo jsem řekl. Čert ví, kdo to je. Celník určitě ne. Slyšíš? Dělo z pevnosti IF. Je ti to jasný? Asi utek nějaký vězeň. Ten vězeň se jim koupe v moři. On i my jsme štvanci, Pepino. Jeho honí policie a nás celníci. Dobrá, kormidlo vlevo. Tak co? Žiješ? Žiju. A to je hlavní. Jak dlouho jsi tam byl? 18 let. Pepino, rychle odtud. Tak dělej jako doma, lehni si, vyspi se. My teď budeme uhánět. Až se rozední, nesmějí nás zahlédnout. Proč jsi teď mrtvej člověk na dně moře? Tak je přitom necháme. Spi. Ne, prosím tě, počkej. Jak si mám říkat? Jmenuju se Jacopo a ten u kormidla je Pepino. Na tvoje jméno se neptám. Nic mi po něm není. Jacopo, bylo by lepší, kdybys mě vysadil na některém z těch opuštěných ostrůvků. Tady je řada takových ostrovů. Svatá Lucie, Červený ostrov, ostrov Malý Bík, Velký Bík, Monte Cristo. Počkej, tohle jméno se mi líbí. Vysaď mě tam. Spolehni se. Jacopo, jsi sám? Jen já a moje loď. Proč? Tak nějak mě napadlo, že bys třeba chtěl, aby o téhle cestě nikdo nevěděl. Ani Pepino. Podívej se mi do očí. Proč ne? Jsi správný chlap. Až se vrátíme, odměním se ti. Teď nemám nic, ale stanu se dědicem obrovského jmění. Už jednou jsem ti řekl, že se na nic neptám. Dobrá, budeš boháč a když mě chceš odměnit, jistě to uděláš. Nasedni! Bylo to poprvé, kdy Edmond Dantes Jacopovi zalhal. Už teď měl v kapse schovány diamanty. V Livornu 4 prodal po 1000 francích a z těch vyplatil Jacopovi první plat. Bystrý, chytrý a dobrý Jacopo se stal Edmondovým společníkem. Nesmírný poklad na ostrově Monte Cristo začal plnit své poslání. Za týden se sejdeme na ostrově Monte Cristo. Na to Edmond Dantes odjel a nikdo nevěděl kam.
pan Morel. Jak to s ním vypadá? Vy jste nečetl tuhle vyhlášku? Ne. 5. září jde jeho rejdařství do nucené dražby. To je zlé. Vy znáte pana Morela? Jeden můj přítel ho velmi dobře znal. Přítel? Kdyby měl přátele, kteří by mu chtěli pomoci, mohl se zachránit. Ale najednou se na něj konkurence vrhla, no jako dravci. Konkurence? A taky prefektura. No to víte, pan Morel, mezi námi bývalý bonapartista, všechno se začalo obracet proti němu, když faraon ztroskotal. Slyšel jste o tom? Něco ano, ale neznám podrobnosti. Milý pane, faraon ztroskotal na klidném moři, pod nebem, bez mráčku. To snad není možné. A vidíte, stalo se. Jo, to je tak, když se kapitánem stane opilec. Kaderus nastoupil místo toho, kterého zatkli pro nějakou politickou věc. Kaderus, říkáte? Tenhle chlapík měl za sebou někoho moc vlivného. A toho Kaderuse taky zavřeli? Jediné, co se mu stalo, bylo, že mu vzali kapitánský dekret. Takového kapitána bych chtěl vidět. A věříte, že můžete? Jděte se podívat do hospody u mostu. On tam chodí? Ta hospoda mu patří. Po týdnu se Jacobova bárka přibližovala k ostrovu Monte Cristo. No tohle? Co to má znamenat? Namířil svůj dalekohled na krásnou plachetnici, která kotvila nedaleko břehu ostrova. Ale neviděl ani jediného námořníka. Až teď. Toho člověka? Odkud ho znám? Muž v nádherném obleku se opřel v zábradlí a pobaveně sledoval Jacoba na palubě bárky. No ne, Jacopo! Ano, jsem to já! Jednoho rána jachta doprovázená bárkou směle vplula do marsejského přístavu a stanula přesně proti místu, kde kdysi kotvila loď, jež odvezla Edmonda Dantese na pevnost If. Na břeh vystoupil skvěle oblečený, elegantní muž s anglickým pasem. Nikdo z těch, kdo ho potkávali dnes a ohlíželi se za ním, už netušil, kterému jménu kdysi patřila tato tvář. No prosím, je sobota a výčep je prázdný. Každý, kdo se na tebe podívá, radši vypadne, než by se posadil. Ty bys teď potřeboval, aby naším denním hostem byl nejmíň bankéř. To bych potřeboval. Ale ty taky. Když udělám bankrot já, budeš ty taky na ulici. Jenže já se na té ulici dokážu uživit. To vím až moc dobře. Ale nechce se mi. To přece není žádný umění sehnat těch 20 000. Proč si tu neschoval pašerákům tabák? Víš, co by ti to bylo vyneslo? Taky třeba hezkých pár let v káznici. Ty jsi zbabělec, baba. Když jsem byl kapitánem, mluvil jsi jinak. A co jsi teď, putikář? Zkrachovaný putikář. Pusťte, prosím. Co pak? Jsem otec Buzony. Hledám pana Kaderuse. Pana Kaderuse? No, to jste na správný adrese. Pan Kaderus, jste zřejmě vy. Ano, a tohle je moje žena. Čím vám můžeme prospět, otče? Snad mohu prospět já vám. Oh. Prosím, jsme vám k službám. Neznal jste v roce 1815 námořníka, který se jmenoval Dantes? Ano, znám. Skvělý člověk. Když ho zatkli, myslel jsem... Velmi se mě to dotklo, otče. Byli jste přátelé? Přátelé? Jako bratři jsme byli, otče. A když potom Edmonda zastřelili... Zastřelili? Ano, tedy popravili ho. Edmonda Dantese nezastřelili. Zemřel teprve před krátkým časem. Víte to jistě? Modlil jsem se s ním před jeho smrtí a pak jsem mu zatlačil oči. Byl jsem zpovědníkem ve věznici, kde Dantes zemřel. Řekl vám, věděl,
proč ho zavřeli? Ne. Pořád tvrdil, že je bez viny. To jsme to dopracovali. Já, chudák, a on zemře nevinný a v bídě. Mýlíte se, pane Kaderusi. Dantes nezemřel v bídě. Jeden jeho spoluvězeň mu daroval tenhle diamant. Ukažte. Je pravý. Má cenu 50 000 franků. A vy jste... Ne, já nejsem Dantesovým dědicem. Jsem jen vykonavatelem jeho poslední vůle. Edmond Dantes si přál, abych peníze za tento diamant rozdělil mezi jeho otce, snoubenku a jeho nejlepšího přítele. Žije už jenom ona a já. Ano, na vás myslel Edmond Dantes a na svoji snoubenku. Ale ona ho zradila. Ne, Mercedes si ho nezaslouží. Jak? Jak ho zradila? Můj muž to myslí tak, že Mercedes si vzala Fernanda Mondega. To, že se vdala, nemůže být příčinou, aby byla vyděděna. A vždyť ona ty peníze vůbec nepotřebuje. Je bohatá. Tak? Mondego udělal v Orientě velkou kariéru. Jmenuje se teď Hrabě Morserv. Hrabě Morserv. Stalo se ještě něco, proč by Mercedes nemohla být dědičkou po Edmondu Dantesovi? Vzala si Fernanda Mondega. Je z ní hraběnka. To už vím. A Fernand Mondego udal Dantese. Jak to víte? Byl jste přitom? Ne, nebyl. Jak to tedy můžete tak určitě tvrdit? Potřebuji znát celou pravdu, abych mohl za Edmonda Dantese rozhodnout, kdo bude jeho dědicem. Řekni všechno. Měl jste na onom udání nějaký podíl? Ne. Pak nevím, jak můžete prokázat Mondegovu vinu. On odevzdal ten dopis. Byl jste přitom? Ne. Pak vaše obvinění není věrohodné, pane Kaderusi. Musíš říct všechno. Můj muž ten dopis napsal. Ale byl jsem opilý. A on ho na mě vynutil. Diktoval mi ho. Já ho jen napsal. Tak. A poznal by někdo váš rukopis? Ne. Psal jsem ho levou rukou. Pokračujte. Fernand ten dopis odnesl do justičního paláce. Tak to tedy bylo? Je to celá pravda? Ano, otče, celá. Jestliže vás Mondego přinutil... Ano, přinutil, tak se to stalo. Já jsem se pak staral o Edmondova otce. Ano, jak? Postaral jsem se mu o pohřeb... Rozprodal jsem jeho nábytek, sám jsem si koupil tady, vidíte, ten stůl a ty židle. Koupili jsme i závěs, i pár ubrusů a dobře jsme zaplatili. Ano, stačí. Diamant patří bez pochyby vám. Oh. Dobře jej uložte. Otče. Počkejte, ukažte ten váš měšec. Ten je také z pozůstalosti pana Dantese. Ano. Vidím, stará práce. Takový se už dnes nedá koupit. A je skutečně po panu Dantesovi? Určitě, sám jsem ho... Ale je na něm monogram JM. Ano, to je monogram pana Morela. Jak se váček pana Morela dostal do rukou starého pana Dantese? Pan Morel, já jsem byl tehdy u toho, navštívil pana Dantese a nechal mu ten váček s penězi. No a já jsem ten váček potom, tedy, chci říct, prázdný váček... Ano. Ano, už rozumím. Mohl bych vás o něco poprosit? V tomto měšci jsem vám přinesl diamant. Mohl bych si tento jako památku na našeho společného přítele ponechat. Samozřejmě je-li prázdný. Jistě. Děkuji vám. Musím se vrátit do kláštera. Ať vám diamant přinese to, co si zasluhujete. To je nádhera. Snad není falešný. Prosím tě, kněz přece nelže. Jsme bohatí, bohatí. Co teď s ním? Prodat, dřív než nám seberou střechu nad hlavou. Poplatíme dluhy a koupíme si krásnou hospodu u hlavní silnice. Ale co když je... Falešný.
přines to nejlepší víno a něco k zakousnutí. Víš, koho jsem přivedl? Dobrý den, pane. Pan Joannes je nejlepší klenotník v Marseille. Ale to přeháníte, pane Kaderusi. Já nejsem klenotník, já pouze nakupuji klenoty. Ale máte pravdu, že pracuji pro nejlepší klenotníky. Ovšem ne v Marseille, nýbrž v Paříži, že ano. Hned jsem tu a hned zas jinde, prostě všude, kde se objeví na trhu krásné kameny. Ano, ano, tak jsem to chtěl říct. Pana Joannese jsem potkal v největším klenotnictví v Marseille. Vzal jsem ho stranou a ukázal jsem mu náš diamant. Váš manžel chce 50 000, ale já nabízím 45. Proč? Ten kámen má jistě mnohem vyšší cenu. Proto jsem taky diamant neprodal. Chci se poradit s tebou. Tratit 5 000, to si nemůžeme dovolit, pane. To je škoda. Já jsem myslel, že tady obchod uzavřeme. Rozmyslete si to, prosím. Platím hotově a peníze mám s sebou. Ne. Jistě najdeme někoho, kdo dá víc. A bude se ptát, kde jste najednou vzali tak nádherný diamant. A já se neptám. Když dovolíte, musím se poradit se ženou. Ale rychle, chci být za světla zpátky v Marseille. Jistě, jistě. Zbláznil ses. Ber to, co nabízí. Jiný by na nás mohl zavolat policii. A jsi si jistý, že tenhle to neudělá? Když koupí, bude mlčet. Lítal by v tom taky. No. Dobrá. Prodej ho. Ale pak nech mluvit mě. Tak, pane, moje žena souhlasí. 45. Tady je. A tady jsou peníze. Vy povečeříte s námi, pane? Ne, velmi lituji. Právě přestala bouřka. A blíží se nová. Slyšíte? Tak to já rychle půjdu. Ne, nemusíte vůbec spěchat. U nás se dobře vyspíte. Připravím dobrou večeři. Ne, neobtěžujte se, prosím. Obchod jsme uzavřeli a teď už se vlastně zase neznáme, že ano? A kdybyste si to přece jen rozmyslel. Ne, jste velice laskavá, ale já radši půjdu. Vyvedu vám koně. Zatáhlo se je tma. Snad byste přece jen... Ne. Cestu znám. Dobrou noc. Proč si ho nechal odjet? Co já? Ty jsi ho vzala na starost. A co? 45 000 je přece hodně peněz. Polovička je moje. Mohlo být naše všecko. Jak všecko? Víš to stejně jako já. Co pak si na to nemyslel? To se ví, diamant by se pak dal prodat ještě jednou. Ale tohle nám bohatě stačí. Řekla jsem, polovička je moje, deje sem. Až poplatíme dluhy. Svoje chci hned. Ty! Dovolte. Dovolte já. Přece jen jaksi. Vrátil jste se. Ano, prosím. Dobře jste udělal, pane Joannes. Víte, tak se najednou venku rozpršelo a není opravdu vidět ani na krok. Nalej víno. Ne, děkuji. Nejraději bych šel hned spát. Ano, hned vám připravím pokoj. Děkuji. Ale sklenku vína nesmíte odepřít. Připravili jsme pro vás tu nejlepší láhev. Po něm se výborně usíná. Tak dobrá. No, tak neseď a starej se o vzácného hosta Kaderusi. Kdy chcete vyjet, pane? Hned za svítání. Můžete klidně spát. Já sama vás vzbudím. Zatkli Kaderuse. Proč? Prý pro pokus o vraždu. Tak. Sám rozhodl. Kdo je to? Přítel. Tak pozdě v noci? Nikdy není pozdě. Otevřít, příteli. Nemáme už žádné přátele. Mám poselství, které vám musím odevzdat. Tak tedy, pane Morelli, je mi líto. Vím, že budete mít těžkou noc, ale nemohu vám pomoci. Dražba je zítra v 10 hodin, ale
Myslím, že by nebylo moudré ani užitečné, abyste byl u dražby vlastního majetku. Máte pravdu, pane notáři. Tatínku! Copak, ale nechtěl jsem, aby zbyla u tohohle jednání. Musím vám odevzdat tenhle ten balíček. Prý je to ve vašem zájmu. Dovolíte, pane notáři? Prosím, ale já se poroučím, pane Morelli. Co bylo nutné, už jsme si řekli. Dražba je zítra v 10 hodin. Ne, podívejte se. Prosím vás, prohlédněte si to, pane. Nemohu věřit tomu, co vidím. Co je to, tatínku? Moje směnky. Dovolíte? No skutečně směnky. A všechny jsou proplacené. No jak jste to dokázal, pane Morelli? Já nevím. Opravdu nic nevím. A tady ještě lístek. Přijďte zítra v 10 hodin do přístavu. Ukáž. Ne, ten rukopis neznám. Rozumíte tomu? Co mám dělat v 10 hodin v přístavu? Vždyť už nemám žádnou loď. Pane Morelli, jakožto ředitel přístavu jsem byl pověřen, abych vám předal zprávu, že právě připlula loď, která má vlajku vašeho rejdařství. Mého rejdařství? A tento muž je kapitánem vaší lodi. Jaké lodi? Vaše loď se jmenuje Faraon, pane Morelli. Já mám čest se vám představit. Zde jsou vaše doklady, pane. Faraon? Ale nechápu, vůbec nic nechápu. Odkud jste přijeli? Z Janova, pane. A kdo vám předával loď? Ředitel Janovské banky, pane. Ale ředitel banky mi přece nemůže dát loď, někdo jí musel zaplatit. Jistě, pane Morelli. A kdo to byl? To nikdo neví. Říkalo se v Janově cosi o velmi bohatém, neznámém muži. Ale nikdo neví, kdo by to měl být. Všechno bylo provedeno jen podle písemných příkazů. Dovolte, abych vám první blahopřál, pane. Ať znovu žije rejdařství Morel. Nastup, Jacopo. Všechno je zařízeno, klaplata. Co pan Morel? Byl jsem jen kousek od něho, když poprvé znovu spatřil svého faraona. A co ty? Já brečel s ním. Myslím, jak se cítíš, když už se pod tebou nehoupá paluba tvé bárky. Výborně, ničeho nelituji. To pašování mě už začínalo nudit. Tahle funkce je mnohem napínavější. Co to vlastně jsem? Jsi intendantem hraběte Monte Cristo. No jak to, že to nevíš? Vždyť ten titul si mi vlastnoručně přinesl od vévody Toskánského, který byl právě bez peněz. Nemohl jsem tušit, co skrývala ta obrovská pečeť, pane hrabě. Milý Jacopo, předal si vévodovi Toskánskému můj dopis. On jej přečetl a vyžádal si skřínku. A pak ti předal pouzdro s pečetí. Nevěřím, že bys ty netušil, oč tu jde. A jak s tím souvisí moje peníze. Pane hrabě. Jacopo. Ten titul to je předehra mého plánu. Po prašných cestách i dlážděných silnicích štve vozka své spřežení. Kolikrát už přepřahal, aby stále čerství koně přijeli do Paříže včas. Jacopo, se zvedne opona nad druhým dějstvím mé pomsty. Znamená to, že první dějství je už odehrané? Ne tak docela, chybí mu závěr. Ale ten souvisí také s třetím aktem. Finále je otázkou času. Do rytmu kopyt pádících koní vypovídá Edmond Dantes svůj příběh o trojí pomstě. Kaderus,
Montego? Wilform? Ano. První mi vzal loď, druhý snoubenku a třetí svobodu. Kaderus si už svůj osud zvolil. Teď je ve vězení pro pokus o vraždu. Wilfor je na výsluní své slávy, byl jmenován královským prokurátorem a Mondego se stal generálem. Generál de Morcerf. Proto musíme být ve středu v Paříži? Ano, ve středu se má stát členem panské sněmovny. To je tedy příběh hraběte Mondego. Ne, to je příběh Edmonda Dantese. A ten zemřel. Zemřel v moři pod pevností If. Hrabě Monte Cristo jede teď přece do Paříže.